Nazdar přátelé, vítám vás u dnešního videjka, jak jistě víte, je tady víkend a přichází taky každovíkendová série impostorů, jsme teď full premade, takže budu rád, když dáte like, protože vždycky to domlouvám já a je největší pain domlouvat hodně youtuberů v jeden čas, jo, je to skoro nemožný, takže na tohle video dejte like už jenom z tohohle principu. A jestli vám líbí moje tvorba natolik, že byste mě chtěli podpořit, tak se hoďte kód Alkan pod tržítko do item shopu a nebo klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete i nějaký ten impostor merch. Moc krát vám děkuju a jdem se pustit do videa. Ach jo, agent, opět. Dobro, že za mnou nikdo nejde, to je dobrý. Rychle, nice, progres jde docela rychle. Oh, to bylo jen tak. Beze srandy jsem rozbitej, pojďme udělat tu partu znova. Zase? Děláš si srandu? Kopněte mě prosím, já už fakt nechci víc. Ne, nedělej to. Fakt nechci, já se počkej, kecáš. Opravdu znovu, opravdu jsem znovu impostor. To je bylo vtipný to jo. No, kamo, pojďme no tak pojďme no. Já silno doufám, že len trolíš a vyhodíme tě jako agenta. Mějte, můžeš hlasovat. Děkuji. A koukaj, je to kuželník. Ano, a co jsi tam našel? Impostor. Červenou, jako impostor. Červenou, takže. To mě zdávej. Rostomile kouká a jako vážně po třetí impostor. Taky mě jiný face. Ty jako no, po třetí, kámo, cože. To je pak bych resetnul partu. No. Tak partu novou. Mě už je trpný to říkat na začátku, že jsem nevinnej. Všichni běží jednou stranou. On mi to zruší, já to nestihnu doběhnout. 100% mi to zruší ten impostor. Rychle to stihnu. Yes! Paráda. Co to je? To je cihla? Raketomet a Chuck Splash, let's go. Namíchal jsem god čestku. Ah, kurník. Byl jsem rychlejší. Jsem rychlejší Catwoman. Ne. Dobrý. Yes! Ne. Dobre, stihol som zrušiť banány predtým, než zabil ďalšieho človeka. Martin bol... Neříkaj, kde byl. Kde byl ostatní, ať řeknou. OK, všetci ostatní, kde si boli. Ja byl v Weapon Slab. My tři, já, Martin a Jirka, jsme se furt potkávali dole. OK, Jakub, kde si bol? Teďka na konci jsem se potkal s gamerem. Mm-hmm. A asi na... A po 30 sekundy nás to asi... No Jirku jsem nevěděl a asi za 30 sekundy nás to proměnilo v banán. Kde? A kde? V ofisu. Nebo nad ofisem. Alkan, keď si bol v supply drope, Weapon slab. Naběhli banáni a já jsem začal brát kulomet a ty jsi to nahlásil. Odkiaľ no, si tam prišiel? Přišel jsem tam z bridge, jakoby. Já si myslím, že je to Jakub. Protože je to nad supply dropom, čo je ta ulička vedla medzi maintenance a supply drop, čo je ta ulička, tak tam jsem našel Martina. A Jakub sa tak divno, mám také z neho divné pocity podľa toho, jak sa pozerá. Intuície také. V Island kontrole sme sa stretli s Jakubom a s Martin utekal zhruba tým smerom, ako by utekal do ofisu Island a tak ďalej. Island kontrolu, deť to je úplne na druhej strane. Áno, ale to bolo ja ešte pre s gamerem, no, to ja bolo super a security. Ja takto. A ja si myslím, že to je Jakub, ale nehovorím, že ho máme vyhlasovať. Myslím si, že to ale Jakub. Kelo, tak to je hnusný obvinění, teda, musím, je, je. To se tě budu hlídat teď. Nebojím se toho. To je zvláštní, že s Jirkou jsme se tam hodně potkávali ještě s Martinem, jakože dohromady. Ale to je unreal, já jsem Kela vůbec nepotkal. Mute. Já taky. OK, uvidíme. Kámo, máme hodně procent. My to dokončíme, jestli teď rychle nezačne zabíjet, tak my to zvládneme hodně rychle. Ne! Let's go! To je snad poprvé, co jsme dneska dokončili úkoly. Cože? Jo. Kdo to byl? Já jsem. Dáte si někdo? Ano, děkujem. Já, počkejte, já kejvám hlavou, nekejvám. Ne. Ty mám zatvorené oči a tvary sedím. Já mám tak velkou hlavu, že to nejde. Já si myslím, že kukurica není moc jakoby ohybná. Batman. Kouk, jak jsem ohybnej. Let's go! 9. Kámo, já tam nemůžu kliknout. Jo, můžu. 5. Let's go. Kámo, máme půlku už. My máme půlku. Impostor by měl začít zabíjet, anebo rušit questy.
Ne, moje svačina. Pánové, toto kolo jsem se potkal fakt třeba 3x, 4x skelem, to jsme se mohli vyzabíjet. A teďka po portu mě to portlo přesně na Alkana. Tak gamer, povídej, co jsi dělal. Vole, tak potkal jsem Alkana, chvilku předtím. Mm-hmm. A kam jsi běžel? Na jakou stranu? Počkej, potkal jsem před portem nebo po portu? Jako Alkana? No. Muselo být před. Jestli jsi ho potkal totiž až po teleportu, tak by to mohl být Kuba. Gamer, kdy jsi potkal Alkana? Před teleportem, že jo? Kámo, já si to fakt nepamatuju. Já vím, že jsem nesl tu baterku seš? Do toho loopu. Kde teďka seš? No mě to pak portlo do Battle Busu. Ne, no, počkej. Tak před tím pádem. Před portem jsem potkal Alkana v tom loopu. Nahoře v loopu jsem potkal Alkana. Protože já jsem tam nesl tu baterku z maintenance. Hele, mrtvola je v Island Controlu. A přesně po portu mě to tam hodilo, takže jestli někdo víte, kdo běžel nahoru, protože na spodu teda běhal gamer, to říkal, a s Kellem jsme běhali supply drop, tam jsem ještě potom nabíral tu fialovou věc a běžel jsem nahoru. No jasně, kamu, tak já. On mu dává neprůstřelný alibi tomu Kellovi. Šmita, ty jsi dělal co? Já jsem měl quest CSI, tam jsem dělal nějaký složky a potom jsem přebíhal k busu, kde jsem jenom pumpoval tu nádrž a na začátku úplně jsem ještě měl na bridži bouchání do těch, do cedulí, mezi čase nevím, tak mi to portlo. Podle mě podezřelý je Martin, jo. Stačí se mě zeptat. No, někdo je mrtvej, to je Jirka, je ty banání tady, to je skvělý. Oh, bože, tohle byl unik prostě. Mého života. Kilo, jakou máš obhajobu, když řeknu, že ty jsi byl ten vrah, který zabil, nevím teď jakou. Jirku. Jirka je mrtvý. A i Alkan. No Alkan byl první. Ten byl předtím, no. Jo. Aha, takže já jsem viděl Kila, jak jako banán zabil Jirku. Viděl jsem, že tam byl Kilo s někým, pamatoval jsem si teda jenom Kila. A potom jsem viděl mrtvolu a já potom šílenýho banána, který začal utíkat od mrtvoly, kterýho jsem se snažil honit, abych viděl, až se odhalí, abych měl jistotu, že to je kilo. Já jsem se držel s velkou skupinou bananů. Ano, protože do té jsme naběhli vy dva. Já fakt nevím, protože kila jsem na začátku potkal tolikrát, že mě sundal. Storm Monitoring jsem robil quest, odtal jsem utěkal směrem Battle Bus, kde nás to tím směrem nás to proměnilo na banány a odtedy jsem utěkal s skupinou. Ty si potom drobil kolečka okolo bridgeu. Odkud jsi běžel do toho metubasu? Všechno, co řekl Kelo, je pravda. Od Storm Monitoringu. Všechno, co řekl Kelo, je pravda. Až na to, že na tom Storm Monitoringu byla mrtvola, nevy, kterou jsem viděl prostě chladně dopadnout na zem ještě. Jo, normálně v momentě, prostě... keď jsem tam byl, tak tam žádná mrtvola nebyla, jinak by se mohla. A Jakuba někdo potkal? Počkejte, předcházející kolo, já. Já viděl Kila. Ne, opravdu... musí to být jeden z nich, protože fakt jsme se většina potkali u Battle Busu a pokud jste se, to je divný. Tak to, ale... mi to vysáhne, netrý asi hlas, alebo něco na ten způsob, takže já si nemyslím, že to on. Kilo má to jinačí, jo. Kámo, obidva jsme se teda zajakali, takže není to ani jeden z nás. Já tak mluvím normálně, protože neumím mluvit. Máme na tom podobně. Nevím, jestli to stihneme, ale dělat tasky. Tasky jsou teda skoro hotové. No, já hotoval. Ty bys měl vědět. Kolik procent kilo zbývá? Nevím, malý mám prostě intuici, no. Prej kolik procent? Ale... Dobrá. Jako věřím mi to, ale kilo mě fakt na začátku mohlo třeba 3x zabít, takže... Počkej, teď tady to někdo musel vidět? Jo, dobrý, viděl to. Kámo, tak Mějte, teď... Mějte, co chceš povědět. Halo. Ty jsi takový parkant. Lidi, já vím, že mi to teďka nebudete asi chtít věřit, ale já jsem viděl Kela, jak u Battle Busu zabil Martina. A on viděl, že chci znova jít zmáčknout tlačítko uprostřed, ale už jsem to zmáčkl, to mi nedošlo. Stačí tady... dostat Jakuba na stranu tady Mita, protože Mit má pravdu, je to Kelo. Není jsem to já, pozor. Já jsem viděl Kela, jak běží k Battle Busu, kde byl Matýn a potom chvilku byl Matýn. Já jsem už skoro zaktivoval, nebo že jsem prostě viděl pozor, tady mrtvého Matýna. Pozor, já jsem tam pehnul, přesně Matýna! Jsem nahlásil to tělo. Potom na stories. Preto som nehal Mita hovoriť ako prvého, aby Kelo, sa mohol obhájiť. Kelo, čo si dělal za questy? Aktuálne som nespravil žiadny quest, lebo som utekal za Mitom. Kvôli si za ním utekal?
Protože jsem věděl, že pokud má zabije, tak budem nevinný. To je blbost docela. Víte, co jsi dělal za questy? Je, ale aspoň bych se snad nestresoval. Já jsem chlapa teďka žádný questy nedělal. Já jsem a tak co jste dělali předtím? Já jsem celou dobu honil Kela, protože Gabe šel s ním sám. Já jsem nechtěl nechat Gabe rád s ním sám, protože mi chcípl. Tak jsem šel za Gamerem, aby ho Kelo nemohl oddělat. Jakube, je to jednoduchý, prosím. Jako já to fakt, je jasný. Ale Gamer Kelo mě mohl dvakrát nebo třikrát zabít a oni se teďka honí navzájem, nedělají questy a já fakt nevím, kdo z těch dvou to je. Teď jsem vás viděl vybírat ze stejné uličky všichni tři. Gamer by byl mrtvý, kdyby s tím nešel. Já jsem utěkal za mýtom, mal jsem nějaký delay. On tam Kelo, utěkal dozadu za quest na začátku hry. Ne, nemluv, něco udělal, řekni, co jsi dělal na začátku. Úplně první quest, co jsem robil, hej? No, tak dobrý, jsi to ty, čau. Já si nepamětím, já si vždycky pamětám od hlasování a po hlasování. No, jako bez zrovna podle tady to, ale... Jako? Nevím, nemohl jsem dělat nic jiného. Nevím, je to fakt pade na pade, ale... Kamo, jestli to je mid? Jestli je to mid, tak Gamere, kámo. Ty krásno, by byl dobrý, že? Gamere, věřil jsem ti, ale... Catch me, Gamere, catch me. Ty si nejseš jistý? Já si jsem jistý, já jsem ho viděl na začátku, prostě tam je 90% šance, že to zabil zrovna Kelo. A proč mi nehlasoval? Mi to urobil dobré, lebo keby jsem ukecal nechyba, tak je to dobré. Kelo, proč mi nezabil na začátku hry? Protože a by the way, teďka hlasoval, teďka mi nehlasoval pro Kela. Asi jsem zapomněl. Jo. Takže Kelo, kdyby si... Tak jsem skipnul, Kelo, no. Kdyby si dal skip, tak je to remíza. Jo, kdyby si, no.